Dneska tu mám Vojtu Brabence, hráče Dukly Jižní Město. Taky děkuju za přivítání a jsem rád, že jsem tady. Ty seš, já řeknu, kontroverzní postava, dá se říct. Spíš bych to možná řekl tak, že si dokážu představit, že hodně protihráčů nebo i trenérů z týmu, proti kterým hraješ, tě nemají moc v oblibě. Čím si myslíš, že to je? Hele, no, tak je to asi mojí horkou hlavou na hřišti a tím projevem. A zároveň si nemyslím, že vždycky jako bych šel zákeřně třeba do souboje a ono to vyplyne z té hry a z dřívějška, když jsem byl zraněný hodně, nechávali mi tam nohy, tak se snažím tam mít trošku důrazněji než ten soupeř. A vlastně z toho vyplývá i pak ta moje pozice mezi těma trenérama a hráčema. A naprosto to chápu a respektuju ty kluky. Není to nic proti jim, jako některým se chci omluvit za ty zákroky, ale to vyplyne ze hry a k tomu fotbalu to prostě patří. Že někdy tam přijedeš jak utržený vagón a prostě toho soupeře trefíš, ale podáš si ruku a jdeš dál. Jo. A z toho to právě plyne, no, tak samozřejmě pak tam něco padne na tom hřišti, dostane mě to, tak se tam tak pošťuchujem, ale myslím si, že to není jako mířený a cílený jako na ty soupeře. Pak ses takhle omluvil někdy? Hele, já myslím si, že jo. Že jsem přišel za tím klukem po zápase a řekl, hele, sorry, mrzí mě to, ale prostě já hraju naplno. Jo, do každého souboje jdu, i když člověk nemá natrénováno, tak chceš vyhrát každý souboj. A nemám takový to, že prostě cuknu, jenom že tomu klukovi vlastně jsem tam ve špatné pozici, abych nic neudělal. Prostě se snažím, jako dobře, vezmeš to jistou nohou, ale vezmeš ten balón a někdy to nevíde, no. Někdy toho kluka trefíš a samozřejmě tam naběřou, že mě chtějí zabít, ale prostě to k tomu patří, jo. A není to tak, že už teďka přece jenom nemáš tak na trénera, jak jsi byl zvyklý z dorostu z juniorky a už jsi u některých situací jako druhej, u kterých bys třeba dřív byl první a nedokázal jsi to jenom v té hlavě jako předfaknout? Ale zrovna včera jsem nad tím přemýšlel, to je jako zajímavá otázka. Já, když jsem přicházel z té juniorky, nebo vlastně ještě z Radutína z třetí ligy, tak jsme měli natrénovat, měl jsem tam Davida Jarolíma, s kterým jsme vlastně měli čtyřikrát v týdnu trénink. A v pondělí jsme vždycky běhali 10-kilometrový tratě a měl si kondičku. Jo, já jsem vlastně přišel zpátky, protože říkám, tu třetí ligu už nechci hrát z toho důvodu, co se dělo kolem toho, ta žumpa, rozhodčí, trenéři, tlak. Ten tlak asi by bylo úplně to nejmenší, ale to, že jdeš na hřiště a prohráváš 1-0 tamhle ve Velvarech nebo všude, tak ono ti to svazuje trošku ty nohy na tom hřiště, a ne, že ne. No a z toho to plyne. Přijdeš, jeden rok z toho těžíš, ještě je dobrý, něco málo doběháš si po tom tréninku, říkáš, hele, dobrý, ještě to jde, no a pak přijde do toho covid. Přijde 3 kila nahoru, přijde druhá část covidu, přijdou další 3 kila, no a po covidu seš plus 7 kilo, nebo dokonce 8 a on už se s tím jako blbě hraje a trénuje a nějaká ta chuť z toho trošku vymizí, protože ti to tak nejde tam, jak se do toho dostat a taková vůle s tou prací a se vším, jako s těma okolnostma, prostě je to složitý. No. Já jsem se k tomu chtěl dostat trošku později, ale když si o tom začal mluvit, jaká byla ta tvoje cesta do přeboru? Protože já si tě v tom Radotínu pamatuju, hráli jsme i párkrát proti sobě, viděl jsem pár zápasů, kde jsem se byl na to podívat a až mě překvapilo, že ti to vlastně docela šlo, dal si i nějaký góly, ten tým měl ambici i na postup, tak co se vlastně stalo, že jsi se rozhodl pak do toho přeboru? Hele, bylo tam víc okolností. Samozřejmě nějaké nabídky z té třetí ligy ještě přišly, vzhledem k tomu, že jsem nějaký ten gól dal. Byla tam nabídka i vrátit se na Duklu, pomoct těm mladým hráčům, vlastně, co se tvořilo ta třetí liga. Byl tam nějaký projekt, tak mě oslovili, jestli bych jako od lehce starší hráč už tam mohl pomoct těm klukům se začlenit. Protože mentor, jo? No, takový mentor, protože měl jsem tam nějaký slovo, nějakou pozici jsem si tam za ty roky vybudoval a trenéři mě tam měli rádi a tou pracovitostí na tréninku, že jsem byl poctivý hráč a že jsem si dokázal vzít i to slovo nebo strhnout to tím výkonem na hřišti, tak mě i oslovili, jestli bych se nechtěl vrátit
do té třetí ligy a pomoct těm klukům, no, ale vzhledem k práci a k budoucnosti jsem řekl ne, protože to je 4x v týdnu na tréninku plus výlet tamhle, já nevím, hraješ s Bčkama, dobře, kdyby si byl v Praze, tady hrál si všechno kolem Prahy, jak je to sranda, ale pak jedeš tamhle Karvinou a spol a to je celý zabitý jako sobota nebo neděle, že? Tak v tomhle tom je to složitý. To už jsem nechtěl absolvovat. Jo, tak jsem říkal, hele, no, tak co mi zbývá, no, tak půjdu zpátky do Přeboru, dám půl roku na Dukle, uvidím, co a jak, a pak třeba se někam vrátím, jo. Jenže do toho přišel covid a ten to celý úplně zhatil, no. To jedno, dvě, tři kila nahoře a člověk už se pak nechce chodit 3x nebo 4x v týdnu na trénink, jo. Takže asi takhle, no. Nevím, co bych tomu ještě dodal. Myslíš si, že třeba kdyby ten covid nepřišel, že bys třeba ještě teďka hrál někde třetí ligu třeba? Ale myslím si, že asi jo. Měl jsem ještě takový nějaký odhodlání a nechtěl jsem zahodit přece jenom tu práci, kterou jsem si tvořil na Dukle nějakých 10 let, že jsem trénoval každý den a potil se tam a jako to nechceš zahodit ze dne na den, že jo. Ono je to složitý, protože ti stáhnou kluci, pojď sem hrát, je tady skvělá parta a to, ale když tam potíš se každý den, běháš ty schody na Julisce, které jsou nesmírně vysoký a brečíš tam u toho, tak to chceš ještě prodat. Zkusit to prodat, jo, i kdyby už to nebylo takový, ale porvat se o to, ta chuť tam byla. Ale říkám, no, zatím to ten covid. Asi zpětně se na to koukám, že to byla chyba, že jsem měl třeba zamakat, jo, jít ještě někam do té třetí ligy, ale nevím, no, ta hlava asi. Mě to nepustilo a řekl jsem, hele, už se nechci tak trápit a být furt na hřišti a půjdu za těma klukama, za tou skvělou partou, co jsme měli na Jižňáku a zahrát si fotbal. Tím, že ten Přebor není tak špatná soutěž, má to úroveň, teď už si myslím, že je to fakt skoro divize, v divizi je to ještě víc soubojovější, jo, něco víc naběhají, ale myslím si, že je to plus minus stejně. Jo. Takže asi takhle bych to zhodnotil, no. A co třeba na té Dukle, že jsi tam neprosadil do Ačka, protože váš ročník docela tu šanci jako dostal, minimálně oproti třeba těm předchozím ročníkům, co tam byli. Ale, no, dostal, nedostal. Řekl bych, nějaký kluci, jedinci to dostali. Já jsem, nebudu říkat, že já jsem tu šanci nedostal. Snažil jsem se, chodil jsem vlastně s Ačkem trénovat, pak jsem hrál v juniorce, pak jsem tam odjel celou letní přípravu a nemyslím si, že úplně špatně je, snažil jsem se, jo, dobře, nedal jsem žádný gól třeba v zápase, ale tou pracovitostí a to. No a z ničeho nic vlastně my jsme jeli s Ačkem na soustředění, to jsem odmakal, přijeli jsme, trenér mi říkal, hele, pojedeš ještě s juniorkou. Já říkám, dobře, v tu dobu mi bylo 19, myslím. Tak říkám, půjdu jako s tou juniorkou na to soustředění, odehrál jsem tam nějaký zápas, říkám, dobrý, tak třeba se vrátím do toho Ačka. No a z ničeho nic jsem byl zpátky v juniorce a nikdo mi neřekl nic. A kluci, který nechci samozřejmě tamhle házet, kdo byl lepší, nebyl lepší, nemyslím si, že třeba byli na takový úrovni, nebo to, tak tam ty kluci tam tu šanci dostali. Mm-hmm. Jo, jestli právem nebo ne, hele, já jim to přeju všem, teď dva kluci hrajou v té lize, vlastně tři jsou, já jim držím palce, píšem si, hodnotíme občas zápasy, i zajdem někam do restaurace a pokecáme, ale úplně, že bych tu šanci tam dostal jakoby naplno, jako ty některý kluci, tak si myslím, že ne. Mm-hmm. Myslím si, že asi zlom přišel, když Jarda Šilhavý, vlastně trenér české reprezentace teď, dostal nabídku ze Slávy v nějakém, já nevím, co to bylo, asi 6., 7. kolo, myslím, po začátku soutěže. Tak já jsem chodil s Ačkem na tréninky, dostával jsem vlastně šanci v těch přípravných zápasech, protože na začátku tam máš ještě nějaký vložený zápasy. Uh-huh. Jo, takže já jsem hrál jeden, druhý jsem hrál nějakou půlku a to a tvářilo se to docela dobře, měl jsem z toho i dobrý pocit.
No a najednou trenér Šilhavý odešel, přišel tam trenér vlastně náš z juniorky, no a v tu chvíli to skončilo. Jo, já jsem přestal chodit na tréninky s nima, neřekli mi nic, vlastně jsem hrál zpátky v té juniorce, trošku jsem naštvaný byl samozřejmě v tu chvíli. Člověk by čekal vlastně přesně opak, no, v momentě, kdy tam jde v podstatě tvůj trenér, tak bys čekal, že třeba ty šance budou větší, než když tam byl trenér předtím jiný. No. Hele, to já jsem si říkal v tu chvíli taky, ale byl to pravý opak. Vlastně v tu chvíli, co on se tam dostal, ještě dobře, nějaký trénink, pak jsem tam šel, jo, ale ty dveře se zavíraly pak. Jo, úplně, nevím z jakého důvodu, ale... Asi tě sešel v kabině nadávat. Ale je to možný, já jsem byl takovej, že prostě, když se mi něco nelíbilo a měl jsem jiný pohled i v té hře, v tom zápase a prostě on přišel a říká, hele, musíš to zahrát takhle, ale v tom zápase to vyplynulo z té hry úplně jinak, že to bylo odevření, že jsem dal pas za obranu, třeba šel si do náběhu a on řekl, ne, musíš to narazit ještě takhle, tak já... Ten hráč v tý, jakoby na tom hřišti to vidíš úplně jinak. Jo, to víš sám, prostě ty situace, někdy tam můžeš věc mezi ty stopery, někdy tam dáš pas, jdeš do náběhu, jdeš do skluzu, do zakončení, ale ne vždycky jde hrát nějaká šablona, kterou ten trenér si myslí. A to je asi jeden z hlavních důvodů, co si myslím, že jsem kopal třeba občas proti tomu systému. Mm. Jo, že jsem nebyl vždycky úplně ten hráč, který by řekl, hele, trenér je super, dobře, tak já to udělám tisíckrát úplně stejně, jak jste řekl, ale hledal jsem v tom i nějaký kreativní, nějaký tvoření šancí, kreativní zakončení, jo, aby ta hra byla pestrá a nejenom nějaká naučená osnova, která ne vždycky vycházela nám. Jo. Přešel bych k tvýmu začátku v přeboru. Protože já jsem tenkrát s tebou nehrál vlastně, ale sledoval jsem to, protože v tom týmu jsem už měl bráchu. Mm-hmm. A myslím si, že i on by mi to potvrdil. A nevím, jak se na to koukáš ty, ale ty tvoje začátky byly teda úplně příšerný, jestli si to pamatuju. Proč ty myslíš, že tak dlouho trvalo, než se srovnal v té soutěži? Ale... No... Nebo s tím nesouhlasíš? Ne, naprosto s tím souhlasím. Máš pravdu, protože asi prvních, abych nekecal, 5 kol, tak jsem dal 1 gól. Mm. Úplně nějakou náhodu, nějak ve 3. kole mi to tam kluci dali, já jsem to propíchnul na dlouhou nohu a spadlo to tam. Ale ty začátky bylo, mně se vlastně nedařilo, protože jsem to chtěl brát sám na sebe, protože všichni přesně, měl jsem, zaprvé jsem si věřil, měl jsem naběháno a to, a viděl jsem ty kluky a chtěl jsem to i strhnout sám. Říkám, hele, přijdu, tyjo, všichni mi říkali, tyjo, jdeš do přeboru, ježiš, tam musíš být úplně nejlepší a to. A ono se nezdá, ale ona každá soutěž, i ten přebor je specifický. Každá soutěž je specifická v tom, že ty... Prostě to nejde, aby si přišel a byl někde nejlepší jak Haaland, jo. Chvíli si potřebuješ zvyknout na to. Asi já i na ty spoluhráče, na ty návyky, na ty náběhy, za tu obranu třeba hráli jsme, byl tam, že jo, Vlasta Vidlička, byl tam Ondra Vrzal, ale všichni jako nechci vyzvihovat jenom tady ty dva, ale prostě s těma klukama, dlouholetý ligový hráči, tak si nějak rozumíš. Tak jsem pak už chodil do náběhu za obranu, Vrzi mi to tam hodil, já jsem to sklepnul třeba pod sebe, Jirka Janoušek zakončil. Tak už pak nějaký jako ty věci naučený a ty systémový tam byly zažitý a já jsem začal stílet i góly. Ale ten začátek pro mě byl i psychicky hrozný, protože já vlastně jsem přicházel ještě po, myslím si, že jsem byl v juniorce, vodil jsem přípravu, na konci ní jsem se zranil, abych nekecal. Jo, myslím, že jsem se zranil, že jsem si natrh tady přední stehení. Uh-huh. Jo, dával jsem to dokupy, já nevím, 1.5 měsíce, ale furt mě to bolelo a teď na mě hustili, jestli půjdu tamhle hrát, jestli zůstanu teda v juniorce, i když už mě tam moc nechtěli, i když nějaký gól jsem tam dal na ten podzim, držel jsem to, ale pak mi řekli, hele, Jaro, bys měl jít jako někam, i jako si zahrát chlapský fotbal, já jsem to chápal v tu chvíli, ale ta třetí liga se zavřela v tom, že já jsem, jak jsem byl zraněný, tak to období nějaký přestupový už se blížil ke konci a já měl týden na to se rozhodnout.
Jo, a nikdo ti jen tak nedá šanci ve třetí lize, protože už je to přece jenom půlka sezóny, někdo hraje o záchranu, někdo očilo, tak těm mladým hráčům v těm 19, v 20 letech tam úplně ho tam nechtějí nechat hrát. Tak jsem se rozhodl, nebo vlastně tam byla taková domluva s panem Bittenglem, že já se zapojím na Duklu Jižní Město, že až se uzdravím, tak začnu hrát a že se pak vrátím na přípravu, což už se teda nestalo. Ale začal ten zápasový cyklus tam a já v prvním zápase uzdravil jsem se, já nevím, tři dny před začátkem, měl jsem jeden trénink. V pátek jsem šel s klukama, bylo to super, byla sranda, dobrý, tak já říkám, hele, trošku mě to bolí, ale asi tam můžu. Byli jsme domluveni s panem Setýkem, že mě když tak vyndá z toho. A já si teď nepamatuju, kde to bylo. Myslím si, že na Braníku. No, tam nám shodou okolností náš velký kamarád teď Adam Trávník trefil nesmysl asi ze 40 metrů. Samozřejmě všichni úplně v nervu z toho. Já, že jsem netrefil bránu ten zápas, neutekl jsem stoperům, nic. Týmu to nešlo, pak nás z toho dostal Honza Micka, který byl skvělý fotbalista, který už tady teda nepůsobí. Ale... Jste řekl, kdyby se mu něco stalo. to vůbec ne, ten pak po sezóně odešel. Vůbec šel asi na Pragovku a kvůli rodině a kvůli všemu odešel od nás, ale to byl skvělý fotbalista, akorát z té party se členil trošku. No. No pak přišel další zápas, zase nic. A já jsem nedal snad přihrávku v tom zápase. Bylo to hrozný. Jo, byl jsem zvyklý na něco z juniorky, vyšli jsme si stříc s těma klukama a tady si přišel, sice si dostal nahrávku, ale já jsem nevěděl, kam to mám sklepnout, komu to mám dát pod sebe, do rozběhu, kam mám jít, protože ty kluci byli na něco jiného zvyklí, jo. Takže mi to hrozně dlouho trvalo. A přišlo to, já nevím, tamhle pátý zápas, asi myslím, na Újezdu nad Lesy. Tam mi to Vlasta Vidlička dával před prázdnou bránu, já jsem to tam propích a od té doby ta hra se zvedala a mě i to sebevědomí po tom zranění. A myslím si, že ta sezona nebyla špatná, protože jak tým, který skončil teda na druhém místě v přeboru, tak jsme vyhráli pražský pohár, což bylo super, tu první půl sezonu přijít, něco tam vyhrát, obrovská pařba potom, oslavy, ale ten tým šlapal, užili jsme si to, v tom finále jsme přejeli vlastně Třeboradice a já jsem tak zakončil ten půl rok s nějakýma, na začátku po pěti zápasech jsem měl jeden gól a na tom konci té sezony já jsem měl těch gólů snad 18, abych nelhal. 18 plus nějaký góly z té juniorky a vyhrál jsem pražského střelce. Jo, i když na začátku té půl sezony druhý to nevypadalo, to jsem říkal, budu rád, když dám 5 gólů, ale pak ty kluci, jak Jirka Janoušek skvěle připravovala šance, tak v tu dobu jsem ještě utekl stoperům a musím říct, že tak z těch 17 gólů v tom přeboru jsem dal 10, takže jsem těm stoperům utekl. Od line, jo, že jsem hrál z křídla, Pepa Biněčajník hrál devítku a já z toho křídla jsem jim fakt v 90% jsem si to za něj jenom píchnul a běžel jsem vlastně až do brány a tam jsem to plackou na zadní uklízel. Jo, to už, teď se ta hra moje taky změnila, jo. Nějaká ta role v týmu a to, že přibylo nějaký to kilo, já od té doby asi, co jsem přišel těch 5 let zpátky s tou pauzou nějakou, kde jsem někde byl, tak... jsem přibral 10 nebo 12 kilo. Jo. A kolik jsi měl třeba v té juniorce? Kolik máš teďka? Hele, v té juniorce jsem měl nějakých, stabilně jsem si držel 87 kilo. Myslím si, že to bylo úplně jako nejlepší léta i doba. Já jsem se cítil úplně neskutečně. Jo, i jsem byl osvalený, i jsem rychlostně na tom byl dobře. Dokázal jsem si tam dát tělo. A v tu dobu se mi hrálo, a kondičně jsem byl na tom úplně jinak. Mně se hrálo úplně, řeknu, 50% líp než teď. Možná víc, možná kecám, možná třeba 70. Tím, že jsem si to hodil do prostoru, přihrál třeba pod sebe pak a něco vymyslel na tom, byl jako užitečný. Teď si všechno beru do stoje, dobře, nějaká asistence, něco, ale že bych přemýšlel, že tam přeběhnu půlku hřiště, dneska na to nemám kondici, samozřejmě taky mě to v tomhle směru brzdí.
A teď si myslím, že mám tak 98, 99. No. Hrozně jsem se zprasil za těch 5 let. Taky, hele, taky jsi, mě to štve a musím s tím něco udělat. Překročil jsi někdy trojcifernou hranici? Překročil, no. Bylo období, když jsem na začátku téhle půl sezony jsem si zase natrh zaďák. Už asi pustý. A tam to bylo dokonce 102, 103 kilo. Jo. A já jsem si říkal, hele, to je něco špatně, tak teď se snažím to schazovat, ale jde to fakt pomalu. Já jsem si myslel, že zabejčím, že každý den budu mít nějaký sport, jak s klukama chodíme ještě na badminton, a nebo ve čtvrtek ještě občas se proběhnout, ale ono se nezdá, ale je to hodně v Ostravě a s tou jak prací, co mám, jo, kdy nepravidelně jíš, ne vždycky si dáš nějakou svačinu a takhle, tak je to hodně i tím. No. Můžeš klidně rovnou říct, co děláš, protože jestli to řeknu správně já, tak ty seš teda ten revizní technik, co chodí s těma samolepkama, takhle volepí ty 3 hasičáky, za půl hoďky jede pryč. Přesně, a vyfakturuje si dvojku. Hele, to si myslí spousta lidí, i v týmu se mi smějou, samozřejmě i v okolí, ale ono zatím je spousta jiný práce, oni nevidějí to schánění těch zákazníků, nevidějí to, že ty musíš dojet pro ty hasičáky, volepit si je třeba, donést je k tomu zákazníkovi, osadit někdy i upevňuješ, zároveň neděláš jenom to, děláš preventivní požární prohlídky těch objektů, pak zpracováváš ty papíry, děláš z toho revizní zprávy, pak do toho máš ještě hydranty, který se musí každý rok odpouštět a různý jako x dalších věcí, který je zatím. Jo. Takže já přijedu z práce sice ve 3 hodiny, všichni se mi smějou na tréninku, ale ty už jsi na kafíčku ve 3:15 a čekáš na ten trénink, no ale já sedím u toho počítače a děláš ty faktury a ty revizní zprávy. To za mě nikdo neudělá. Jo, a to je třeba, já nevím, další 40% času navíc, který nikdo nevidí. Jo, ale říká si, hele, ty tam dáš jenom samolepku, jdeš, ty máš vyděláno, koupíš si tamhle auto. Ne, takhle to nefunguje, no, bohužel. Taky bych byl rád, ale ne, no. Jo, je to složitý schánět si práci a dělat sám na sebe, nikdy není sranda, ale doporučuji všem, ať si to určitě zkusej. Jo, že někdo říká, hele, ty máš super práci, no, ale ať si zkusej jít tamhle s ičem někam. No, ať si zkusej jít určitě udělat živnost a podnikat. Jo, kdo si myslí, že je to sranda? Není. Člověk se musí ohánět daleko víc než v tom zaměstnání, protože tam má svý jistý. Jo, takhle prostě, co si nevyděláš, co si nezajistíš, tak nemáš. Jo, takže na konci měsíce se taky může stát, že nemáš kam šáhnout a můžeš to jít zabalit, protože vlastně ti nikdo nepomůže. Jo, takže asi tak. Co byl třeba takovej nejhorší výkyv, co jsi zažil v tom podnikání? Protože to, co jsem i o tebe slyšel, tak bývá to takový nahoru dolů, že jo? Někdy se daří líp, někdy míň. Ale určitě ten začátek. Ten začátek, kdy já vlastně jsem hrozně vděčný svýmu strejdovi, který mi předal nějakou flotilu těch zákazníků, těch, s kterýma já jsem začínal, na který se to pak postupně nabalovalo, ale ty jdeš vlastně s holým zadkem a říkáš si, hele, no, tak já do toho teda jdu, ale teď bereš tamhle hasičák na fakturu, tamhle, pak ti přijde nějaká cifra, kterou ty máš zaplatit, ale čekáš na ty zákazníky, který už si jakoby udělal a ty čekáš, než přijde ta platba od nich. Jo, a ten první 2, 3, 4 měsíce, to bylo šílený. Já jsem myslel, že skončím, že se rozbrečím. Zároveň jsem nechtěl říkat rodičům, i když mám superový rodiče, který by mi pomohli, ale já jsem říkal, hele, zkusím si to sám. Já jsem nechtěl prostě, aby mi někdo tam hledal 100 tisíc a řekl, hele, tak si začni v pohodě, když to nevíde, tak to nevíde, je to přece pár korun pro někoho, pro mě je to hodně peněz a říkám, hele, tak já to zkusím sám a buď to vyjde, nebo ne. S tím já jsem do toho šel, že prostě buď to klapne a nebo to neklapne
a půjdu vodům dál, tak se nechám zaměstnat. No. Já musím zaklepat, že po těch prvních 3 měsících, kdy jsem čekal na každou korunu, tak jsem to poplatil všechno a rozjelo se to krásně. A já myslím si, že ty zákazníci a tak, myslím si, že z obou stran je tam spokojenost tím, že já jim vyjdu vstříc v nějakých termínech a tak oni mě, když já jim zavolám, nemám do čeho píchnout další den, tak tam můžu kdykoliv přijet a je tam oboustranná spokojenost, jo. Takže asi tak, no, bych to zhodnotil. Co se tam dá zkazit v této práci? Protože je to asi nějaká zodpovědnost, když děláš tyhle ty věci, už ti schořel někde nějaký barák. Ale určitě, no. Občas se stane, že většinou hořejí starý baráky, starý činžáky. Oni mají, nikdo tam nechce dát většinou do toho ani korunu, nechtějí si předělat dole rozvodnu, nic, takže jim to hoří od elektriky. Občas se stává. No a tam právě je průšvih, když ty tam necháš nějaký prošlej hasičák nebo nějaký, co nebude fungovat, tak to jde všechno za tebou. Uh-huh. Jo, protože ty máš zodpovědnost za to, že to funguje. To samý jako kdyby tam měli hydrant. V tom hydrantu pak netekla voda, přijeli tam hasiči, tak první, na koho se sesypou, seš ty. Jo, pak na toho vlastně, kdo je třeba vlastníkem toho baráku nebo předseda, tak pak jdou za ním. Ale prvotně jdou za tebou a říkají, hele, jak to, že to nefunguje, když tady máš na revizní zprávě, že je to v provozu, že to funguje. No a já koukám jako péro z gauče, kdyby to nefungovalo. Jo, já prostě vím, kde jsem byl, co jsem udělal, tak je tam prostě na to moje razítko a musí to být 100%. A už jsi měl nějakou takovou konfrontaci? Ale já ti teď ani nevím. Asi úplně mi nevolali, ale vím, že školu tamhle na Praze 5, škola Weberová, tak tam hořela tam nějaká třída, kde mají výtvarku a právě použili tam 5 hasičáků, jako uhasili to. A já jsem byl teda šťastný, že je vidět ta práce, to, že já se tam s tím tahám, jo, pro někoho je to sranda, někdo si říká, hele, taháš blbý hasičáky, ale já v tom vidím dvojí smysl, že je tam bezpečno a prostě, že to třeba někdy někomu může zachránit život, jo. I ten hmotný majetek, ono se nezdá, ono pak něco schoří a ty škody jsou v statisících, někdy v milionech. Jo. Takže já jsem byl hrozně rád, že ty hasičáky fungovaly, no, pak mi volali, já jsem přijel teda jenom s novejma, ale volali mi. No, takhle. A to je asi jediná zkušenost. Vím, že kolegovi to taky hořel barák, no, a to víš, že ti zavolají, že jsou rádi, že to fungovalo, že tam chodíš. No. Já bych se ještě rád vrátil zase zpátky k fotbalu. Kdyby si náhodou nikdo nevšiml, tak ty pocházíš z vesnice. Mm-hmm. Od kdy jsi začal dojíždět za fotbalem do Prahy z osady Bojov? Hele, tak já si podotknu, že jsem začínal v Černolicích. Myslím, že v Černolicích, kdy mi bylo, já nevím, asi 3,5-4 roky, tak mě taťka vzal na fotbal. Tak tam jsem hrál v žáčkách asi, já nevím, rok, pak jsem přišel do Čisovic, jo, tam ob vesnici vlastně pocházím, tam jsem hrál do nějakých 11 let. No a pak přišel takový ten zlom, že buď budu hrát jenom na té vesnici, nebo se někam posunu, a tehda u nás na škole, kam jsem chodil do Mníšku pod Brdy, trénoval, nebo tak, respektive dělal tělocvik Jaroslav Žipaj, kterýmu jsem vděčný vlastně za to všechno, co jsem jakoby dokázal v tom fotbale si jemu, protože on mě měl na tělocviku a viděl, že tam asi něco je ve mně, tak mě oslovil a on tehda, nebo už teď nevím, jestli ještě trénuje na Dukle, tak mi řekl, jestli to tam nechci zkusit. Tak já říkám, jo, super, tak půjdu to zkusit. Samozřejmě bylo zatím dojíždění všechno, ale to, za tu zkoušku nic nedáš. Tak jsem tam byl týden, 14 dní, on říkal, hele, super, akorát máme teď po přestupovém období. Tak bys tady musel trénovat půl roku, což říkám, jako půl roku jenom trénovat a nehrát ty zápasy, on se nezdá, ale to je prostě pro toho fotbalistu blbý. No, ještě takhle pro mladýho kluka. Ještě pro mladýho kluka, takže jsem zůstal ten půl roku ještě v Čisovicích. No a vydal jsem se, abych nekecal, na Bohemku.
Nějak to utichlo z té Dukly. Já jsem se vydal na Bohemku. Nebo kecám, ale já jsem to řekl úplně blbě. Já jsem se nejdřív vydal na Bohemku, tam jsem byl rok, pak jsem se vrátil do těch Čisovic a pak mě oslavil ten trenér Jaroslav Žipaj. No já se ptal proto, jak to bylo vlastně složitý zařídit, aby si stíhal chodit do školy, ještě dojíždět do Prahy. Vozili tě rodiče tenkrát, nebo už si jako sám dojížděl do Prahy? Hele, složitý to určitě bylo, protože jak jsem měl školu v Míšku, tak já jsem tam skončil, řeknu ve dvě a hned jsem se do autobusu, protože jsme měli tréninky fakt brzo, já myslím, že o 4 hodiny bych nekecal. Takže mě tam děda vždycky vyzvedl a jeli jsme s dědou, kterým jsem hrozně rád, už tady není mezi náma, ale který mě vozil vlastně. Ten v těch počátkách té mý kariéry mě vozil a nebo se mnou jezdil autobusem. A bylo to hrozný, no, protože jsem ve dvě skončil ve škole a vlastně v 3:30 už jsem musel být v kabině, nějaká příprava, nějaký rozválení se, tehda ještě protahování, že jo, to není jako teď, že do toho hned rubem na tréninku. Tak prostě hodinu a půl si byl na cestě. Otrénoval si, snažil se tam nechat všechno a hodinu a půl si jel domů. Vyspal se, šel si do školy a takhle 4x v týdnu. A to děda tam s tebou počkal ještě tě ve zpátky vždycky? Jo, ale děda tam vždycky na mě čekal, koukal se na mě a pak jsme spolu buď jeli tím autem, anebo jsme spolu jeli autobusem domů. Takže on byl hrozně hodný, jel se mnou na každý trénink, já nevím, první 3-4 roky, jo. Já myslím, že až v 15 jsem přecházel na školu na Antonína Čermáka teď, ale dřív to bylo ze Interbrigády, že tam Dukla měla spolupráci, takže nám vycházeli vstříci, že jsme mohli před školou jít na trénink, pak do školy, pak po škole třeba ještě nějaký trénink a pak až jsme měli ten hlavní trénink. Jo, takže my ten den jsme měli 2 až 3 tréninky, tak nám to taky dalo. Jo. A tím, že nám ta škola fakt vycházela vstříc, já jim musím poděkovat, byly tam pár trenérů i z Dukly tam učilo, jo, takže ten prostor pro zlepšování tam byl obrovský. Já jsem hrozně rád, že jsem si vybral Duklu, protože mě v tu dobu hrozně oslovil ten koncept. Jo, vlastně i jak hrálo Ačko, jak postupovalo z druhé do první ligy, tak oni hráli něco jiného. V tu dobu asi nejblíž byli jakoby Plzni tím herním stylem, hráli kombinační rychlej fotbal, který se líbil, ty fanoušci na ní chodili a my jsme vlastně hráli to sami. Do nás to nutili od začátku té kariéry, vlastně malý hry, přihrávky, vyťukat to až do prázdné brány, což mi táta milionkrát vyčítal, že jsme nevystřelili, když jsme měli jasný balon na středu, jo, i klukům. A všechno muselo být až do kuchyně, jo, ale my jsme přehrávali každýho. Já myslím, že my jsme byli fakt tak silný ročník, že jsme se dokázali v některých zápasech vyrovnat i Spartě a Slávy a to tam měli kluky, to měli všichni reprezentanty. To u nás neexistovalo, u nás jsme tam měli jednoho náhradníka, ale tím, že jsme chtěli, jo, a přidávali jsme si i po tréninku, tak jsme byli na skoro stejný úrovni, jo, s těma Spartanama. A mohl bych vyprávět a pár těch kluků hraje v lize a my jako tím nasazením i tím, co do nás spali ty trenéři, ty malé hry, tím vyťukáním na malém prostoru, z toho těžím doteď. Jo, ať v malých hrách, nebo to vidíš, máš furt zvedlou hlavu a vidíš dlouhou přihrávku, vidíš krátkou a z toho já těžím. Já si myslím, že těžit budu do konci, jestli se tomu dá říkat kariéra, tak do konci té hráčské kariéry. Jo. Jo, nějakým tím přehledem v té hře a tak dále. Jo. Jaký máš vztah k Dukle Praha teďka? No, byl jsem hodně zapšklej ze začátku, ale to mě, já nevím, po nějakém roce přešlo, jo. Samozřejmě si naštvaný, že to nevíde, k tomu fotbalu to ale patří. Nebyla tam žádná úplně zášť, že bych prostě tam chtěl vypálit, ale držím jim palce. Chtěl bych, aby se Dukla vrátila do první ligy, chtěl bych, aby se tam věnovali tak, jak se věnují těm žákům, těm hráčům, aby tam zase byli hráči, který můžou nakukovat do reprezentace, aby hráli střed tabulky, protože oni tou historií a všim do té první ligy patří. Vím, že to tam teď nějakou dobu nedělali úplně dobře,
ale myslím si, že trenér Rada i tou svojí zarputilostí a vším, že to prostě, i kdyby to nebyl krásný fotbal teď do konce sezony, tak oni se pokusí, aby se tam do té baráže dostali a třeba v té baráži to urvali. Já bych si to hrozně přál. Já v Dukle mám vztah skvělý. Já jsem vděčný vlastně za to, že jsem nakouknul do toho Ačka, že jsem jakoby něco si dokázal, jo, tak bych chtěl poděkovat i těm trenérům, co se nám tam věnovali, a ať už jeden byl takovej nebo makovej, musím říct, že tam byli všichni skvělí, že úplně takové podmínky třeba, jako mají kluci na Spartě a takový, tam nebyly, ale ty trenéři se vždycky snažili udělat maximum. Jo, i pro regeneraci, pro všechno. Myslím si, že ty trenéři na Dukle jsou nedocenění. Jo, dle mýho názoru. Takže asi tak bych to zhodnotil. No. Budu jim držet palce, no, jenom ať postoupí zase do ligy a já tam rád přijdu na ten stadion, když to nebudem hrát stejně jako teď. Hraju vždycky ve stejný čas nebo v podobnej, tak já tam rád zajdu a budu fandit na té tribuně. Kolik jsi kdy dostal za fotbal nejvíc peněz, když bys to vzal měsíčně? To je hezká otázka. Nebylo to nikdy asi úplně moc, protože jsem se nikdy tak vysoko nedostal, nebo i byť v té třetí lize, já jsem byl mladý hráč a nemůžu vůbec srovnávat mý platové podmínky tam s tím, co tam měli Martia Siránek a třeba Kuba Trýznič a kluci kolem mě, trošku co už měli zkušenosti, starší o 5 let, Martias úplně legenda českého fotbalu a super kluk do kabiny. Tak já jsem tam v tu dobu, moje asi největší ohodnocení měsíčně bylo 15 tisíc. Jo, takže kdo si říká, že fotbalisti všichni prachatý a že jsme všichni zavodisti a že tady na jižňáku všichni říkají, hele, vy máte miliony za to, ty miliony za to nemáme. A to miliony, co si nikdo nemyslí. Jo, takže jako... Možná kotel. No, možná Ondra Kotlík, no, ten má ligovou smlouvu u nás, ale to nikde neříkejte. Ne, ale asi 15 tisíc bych řekl, no. Nejvíc jako peněz za měsíc. A ano, a teď vlastně na Dukle to už je, všichni si myslí, že tam něco máme, jako že máme na standardní podmínky, nemáme, jsme tam skromní kluci, si myslím, že tam ten fotbal drží ta parta. Jako to drží v Kolovratech, jako to drží v jiných týmech, tak u nás to drží ta parta. Já si myslím, že kdyby tam nebyla taková parta, co tam je, tak fotbal na Dukle, Jižní Město, chlapy, tak skončili. Jo. I těma podmínkama, i tím zázemím, prostě my se na to nesnažíme tak koukat, ale k tomu fotbalu to patří. Já chápu spoustu kluků v tom Přeboru, že tamhle jde, že mu nabídnou ve spojích, nabídnou mu na Zličně nějaký peníze, nabídnou třeba v Kopanině a takhle v těch týmech. Respektuju to, chápu ty kluky, ale my na Jižňáku jsme specifická parta. My jsme se skoro všichni potkali na Dukle, jo, takže se známe nějaký ten rok. Spoustu kluků jsme k tomu z toho okolí fotbalového stáhli jako přes kamarády a tak, takže je tam fakt skvělá parta a na tom to tam drží, no. I ten trenér Světlík, na kterýho mají všichni jakoby blbej pohled, bych řekl. Myslíš ho? No, nemyslím si, to víme, jak na něj hrvou všude a co slýcháme mnohdy a tak, ale ten trenér se taky pracuje s tím, co má. Jo, ne, třeba někdy si se zdá, že by proto mohl udělat víc, ale ten je to taky jenom člověk, jako my. Taky trénuje malý žáčky, má toho dost, jo, ono se to nezdá, ale toho člověka to vyčerpává, takže nemůže být na každém tréninku úplně 100%, někdy už se zdá, že tomu nedává to, ale on v tom podvědomí si myslí, že tomu dává 100%, i když to tak jakoby není. Nebo to tak nevypadá. Bacha, aby se o víkendu hrál. Ale když nebudu hrát, já se z toho nezblázním. Fotbal je v tomhle nevyspytatelný, takže klidně mě může posadit teď na 2 kola, no, akorát bude mít 0 bodů. No a jak se tobě podařilo zaplout do té party, protože ty, když jsi přicházel, tak ta kabina byla docela starší, ne? Většinou kolem těch jako ročníků 9-2, 9-3. Ale já jsem tam byl asi jeden z těch nejmladších. Já jsem tam byl
Přemýšlím, kdo tam byl z těch mladých kluků. Možná ještě teď tam je Patrik Konjevič, který tam zůstal, pak tam začal hrát Filip Novák. No, bavili jsme se o tom, že třeba na tom hřišti to ze začátku nebylo úplně ono. Tak jak to bylo v té kabině? Protože přece jenom vždycky to hřiště i tu kabinu trošičku odráží. Tak jestli tě brali hned, nebo i tím, jaký seš, jestli to chvilku trvalo, než si k tobě našli cestu. To trvalo, protože já jsem tam přišel jakoby s vidinou toho, že můžu hrát tamhle druhou ligu ještě a nějaký ambice a samozřejmě namachrovaný klíčky na tréninku, dělal jsem si z nich někdy srandu a ten začátek mi to dávali občas sežrat. Jo, jenže pak viděli to, že já chci pracovat, chci tomu týmu pomoct, tak jsme si našli k sobě cestu a já myslím si, že po měsíci a půl už tam byly ty vazby skvělý a s těma klukama se všema jsem v kontaktu doteď a myslím si, že na sebe nedáme ani jeden dopustit, jo. Takže se to tak nějak vyvrbilo jako postupně. Jo, tím postupním poznáváním a srandičkama na tréninku a nějaký gól jsem dal, takže viděli, že úplně na to nechci prdět, že jsem se tam nepřišel jenom vyprdět, že nejsem nějaký machýrek tamhle, co si myslí, že může hrát buchví co, ale tím vzájemným respektem bych řekl, tak jsme si všichni k sobě našli cestu. Ještě jedna věc, ke který bych sem chtěl, aby ses vyjádřil. K dnešnímu dni jsem koukal do statistik a máš tam v přeboru 28 žlutých karet. To je strašně moc. Kolik z nich tak byly za keci? Já si myslím, že půlka. Půlka bylo za keci a půlka za nějaký faule. A v těch začátcích, když mě tam třeba občas někdo trefil, oni to neviděli, ty rozhodčí, někdy to třeba blbě pískli, nebo jsem byl ukřivděný a chtěl jsem, aby mu dali žlutou kartu, tak jsem se ozval. Protože ono se nezdá, když tam pětkrát někdo šlápne za ten zápas na kotník a on mu nedá ani žlutou, tak už jednou ty emoce bouchnou a začneš na toho rozhodčího řvát, že si z tebe dělá srandu, že mu nedá ani žlutou. Jo? Přitom to není, že bych na něj mu tam chtěl nadávat, že je buch ví co, ale prostě v té chvíli, když je tam pošlape tyhle pět frajerů, tak prostě chceš, aby aspoň jeden dostal žlutou a nějaká ta spravedlnost tam na tom hřišti nastala. Jo. Teď už jsi spíš ten, co šlape, ne? Teď už jsem spíš ten, co šlape, protože jsem všude pozdě, no. Kvůli tomu svýmu bříšku, no. Jo, je půl, já myslím si, že je to tak půl-půl, no, že půlka za fauly a půlka za keci, no. Za těch pět let vlastně, co působím na Dukle Jižní město. No. Myslím si, že mám možná tak stejně žlutých jak gólů tam za tu celou dobu. No. Snažíš se to zlepšit, nebo už jsi jako smířený s tím, že jsi takovej a že to asi lepší nebude? Hele, musím říct, že mě trošku mrzelo teď ten předchozí půl rok, tím, jak jsem dostal ty dvě červený a stál jsem ty tři zápasy. Tak mě to docela vnitřně ranilo v tom, že Já chápu, že některý ty rozhodčí a všichni na mě pohlíží, že já jsem na tom hřišti rapl a že mě chtějí jakoby skrotit, že mi chtějí dát hned ukázat, kdo je tady pán na tom hřišti. Já k němu mám respekt, já si vážím těch rozhodčích, i když na ně hřvu na tom hřišti, tak si jich vážím, protože jako to nikdo nechce dělat. Ty rozhodčí, to je asi nejhorší, to je jakoby nejhorší věc na tom fotbale. Jo, i když to tak jakoby blbě vyzní vždycky na tom hřišti, kdy já tam na něj zařvu, hele, děláš si srandu, jako to byl faul, koukej na to nebo to, tak já to nemyslím špatně, ale prostě už jsem takovej, že k tomu dodám nějaký ten kec, jo. Určitě jsem se ještě chtěl zeptat, jestli jsi někdy zbalil holku, když jsi měl roztržený kalhoty? Vtipná narážka, ale k tomu mám taky takový hezký příběh. No. Takhle jsme šli na nějakou posezonní akci, tancujem si, viď, a přijde tam jeden splašený spoluhráč, který dlouho nikde nebyl, no a všechno ze mě chtěl servat a udělat si ze mě tam loutku na tom parketu, no a roztrh mi zadní kapsu a já jsem bohužel musel čarovat s tím, co šlo, jo. Viděl, půl zadku mi koukal z kalhot a já jsem se snažil tam nabalit jednu slečnu, což se jakoby povedlo, ale pak mi byla taková zima, že jsem musel utéct a byla to hrozná ostuda. Dobře, hele, nebudu tě dál trápit. A trošičku se u tebe bojím, ale každý
host vždycky dostane na závěr prostor říct něco posluchačům, který tento podcast poslouchají až do konce. Tak ani tebe neošidím a ten prostor ti dám. Máš čas, klidně se zamysli. Já jsem nad tím včera přemýšlel. Chtěl bych říct mladým hráčům, těm, co byť začínají, nebo jsou v nějakým takovým tom přechodu mezi tím dorosteneckým fotbalem a mezi tím dospělým, aby prostě nevěšili hlavu, i když nehrajou nějaký ten půl rok, aby makali na tom tréninku a nevyprdli se na to, protože znám spoustu, nebo viděl jsem spoustu případů i u nás na Jižňáku, kdy prostě jenom ten klub, kdyby trošku víc zamakal, tak tam byli fotbalisti, byli tam super fotbalisti. Myslím si, že tam měli nějakou vidinu, klidně by mohli hrát divizi. Nadějní kluci, ale který se na to jenom se jim nechce makat. Oni prostě, já v tu jejich dobu jsem se snažil prostě na každém tréninku a oni se tam přijdou, když to řeknu blbě, někdy vyprdět. Tak, aby prostě zabojovali, zatli zuby a makali a ono to přijde. Když ne v tom týmu, co jsou, tak prostě v jiném. Jo, aby obecně ty děti sportovaly a aby je ty rodiče k tomu vedli, protože dneska se z toho vytrácí taková ta chuť i od těch rodičů, že spousta těch tatínků a nebo maminek se stává to, že ti dají toho prcka na ten fotbal a trenére starej se, mě to vlastně nezajímá a nechodí tam s takovou chutí, třeba tam nefandí, ale prostě aby i tomu synovi nějakou tu vášeň, co ten syn to, aby ho v tom podpořili a fandili to tam, protože to ohromně tomu dítěti a i tomu dospívajícímu klukovi pomůže. Nebo holce. Jo, myslím to obecně. Myslím si, že i jakoby holky i kluci by měli nejenom kluci sportovat, ale obecně i ta vášeň k tomu sportu, aby se do toho přenesla. Jo. Tak jo, já ti strašně moc děkuju za rozhovor. Já doufám, že jsi ukázal, že nejsi až takový blázen, když zrovna nestojíš na hřišti. A ještě jednou díky. Ale tak já taky děkuju za pozvání a snad na mě pár lidí změnilo názor. Díky.